se mnou ve spojení už jsou politolog Lukáš Valeš. Dobrý večer. Hezký večer. A také šéfredaktor týdeníku Echo Dalibor Balšínek. Dobrý večer. Dobrý večer. Dalibore, začnu u tebe. Co říkáš na to, že ty plakáty nebyly vyvěšeny tou velkou billboardovou firmou? Myslíš si, že je to skutečně kvůli zákonu, nebo je to nějaká snaha ochránit své, nevíme jaké, ale vztahy s vládou Petra Fialy? To bych asi neřekl, ale jsem si spíš přesvědčený o tom, že to sociální demokracii pomůže. Protože ta kampaň běží na sociálních sítích, lidé se s ním můžou setkat i jinde než na billboardech. A samotný fakt, že jim to někdo zakázal, může ve skutečnosti sociální demokracii přinést větší pozornost, zcela jednoznačně. Pane Valeši, jak to vidíte vy? Já se především trošku usmívám nad tím, že ta kampaň zatlačila do pozadí ty myšlenky, kterou by měla nést. Byť samozřejmě chápu, že mediálně je čtvrtík Fiala zajímavý a vznikne tím velký zájem už vedle toho, co myslím, že správně řekl Dalibor Balšínek, co je zakázané, tak to chutná, je to to pravé ovoce, ale já si myslím, že mnohem důležitější by byla jednak to, co by ta kampaň měla nést, a jednak to, co jsem řekl i v té upoutávce. Myslím si, že sociální demokracie příliš sází na tu politickou marketingovou kampaň. Tohle bude asi pouze první začátek. Oni slibují dvouletou kampaň nepřetržitou. Tohle má podle mého soudu především přinést znovu zájem o sociální demokracii jako takovou. Ale mnohem důležitější budou obsahová témata sociálních demokratů a tam se trošku bojím, že sociální demokracie pořád ještě úplně neví, jaká témata, respektive na jaké straně chce být, viz jejich názor na Evropskou unii a zcela jiný názor jejich potenciálních voličů. Dalibore, sociální demokraté balancují na té 5% hraně v průzkumech. Voliči, většina těch voličů přišla k hnutí ANO, jak víme z těch minulých voleb. Myslíš si, že mají šanci uspět navzdory kampani nebo i díky svému programu? Tak je vidět, že jsou za ní peníze. Nejsem si jistý, zda jsou to skutečně peníze Jana Bárty, který sliboval, že pomůže sociální demokracie poté, co se podílel na kampani pro Petra Pavla finančně. Zda teda skutečně pomáhá sociální demokracii. Ledas, co by tomu nasvědčovalo, že v období, kdy v podstatě nejde, kdy nás nečekají žádné volby, tak na sebe upozorňují. Vytáhli Lubomíra Zaorálka, který je zdatný rétor a je velmi zkušený v politice a byť určitě nebude oslovovat pravicové voliče, tak může být třeba i s tím svým vystupováním na sociálních sítích, kdy zpochybňuje nákup stíhaček F-35, tak nějaké voliče tím oslovit nepochybně mohou. Pane Valeši, už to tady zaznělo, Dalibor připomněl, že sociální demokraté na tom nejsou zjevně špatně. Já jenom připomenu, že oni prodali jednu z těch velkých budov vedle Lidového domu, takže nějaké peníze by měli mít. Co si myslíte vy? Mají na to, aby 2 roky táhli takovou kampaň? No, oni z těch peněz zelenů v palác zaplatili předchozí dluhy a ty nové, těch 100 milionů, které strana slibovala, že na tu kampaň v následujících 2 letech vydá, znamená od současnosti až po parlamentní volby, takže to bude financovat jednak lepším hospodařením, ale především prodejí nemovitostí mimo Prahu. Jo, mimo jiné třeba má rozsáhlý majetek v Plzni a většině krajských měst měli sociální demokraté vlastní dům a těchto nemovitostí se sociální demokracie chce zbavit. S nadsázkou i někteří sociální demokraté hovoří o tom, že strana se stává takovou makléřskou firmou SRO a to přímo právě chtějí platit tu reklamní kampaň. Ale jak už jsem řekl, já se trošku obávám, že je to předčasné možná vyhazování peněz, protože dokud si neudělají sociální demokraté inventuru, dokud nezjistí,
co jsou, kdo jsou její potenciální voliči a co chtějí slyšet, tak se a podle toho se sociální demokracie zařídí programově, personálně, tak prostě sebelepší miliony té kampani nepomohou. Dalibor Balšínek zmiňoval správně Lubomíra Zaorálka, na rozdíl od Čertíka Fialy, tak ta jeho videa proti stíhačkám mají velmi racionální základ. Prostě Česká republika si nemůže dovolit předražené americké stíhačky prostě, protože na to nemá a když je koupíme, nebude dost na důchody a tak dále. A tohle je typická sociálně demokratická retorika, která skutečně může oslovit i lidi mimo tradiční voliče levice. Ale těhle témat zatím sociální demokracie tolik nemá. Třeba Evropská unie, právě jak jsem říkal, evropská problematika je sociální demokracie blízká, ale jejím potenciálním voličům ne. Její voliči jsou velmi konzervativní, takže jakákoliv témata transgenderu, multikulturní společnosti, která také sociální demokraté občas zvedají, ochrany klimatu, tak zase nejsou vhodná pro ně. Jo, čili skutečně myslím si, že sociální demokracie by si měla velmi dobře ujasnit, kdo jsou její voliči a teprve podle toho by měla cílit reklamní kampaně. Dalibore, pojďme k jedné žhavé aktualitě, krátce před začátkem našeho pořadu. Vyšel najevo výsledek pirátského hlasování, který se týkal Pavla Blažka. Je to už druhé takové hlasování. Tentokrát dopadlo tak, že členové pirátské strany vyzvali své zástupce ve vládě, aby ti apelovali na odvolání a odstoupení ministra spravedlnosti Pavla Blažka. Jak to hodnotíš? Je to dost? Bude to stačit? Myslím si, že potom oznámení následovalo vyjádření Ivana Bartoše, který řekl, že podle koaliční smlouvy má každá strana koalice může rozhodovat sama o personálních otázkách a nikdo jiný do toho nemůže zasahovat. Tím si myslím, že jednoznačně se snažil relativizovat před svými koaličními partnery referendum Pirátů, které se opět prokázalo nebo ukázalo jako pytel blech. Jako asi Ivan Bartoš se chová jako racionální politik. Ví, že i kdyby vznikl silný tlak uvnitř Pirátů na to, aby odstoupil ministr Blažek a že by třeba chtěli vystoupit z koalice, tak to vládnutí Petra Fialy nijak neohrozí, protože mají jenom 4 poslance a ta koalice by měla nadále dostatečnou většinu k vládnutí, takže ve skutečnosti by tím ztráceli jen Piráti. Ale není to poprvé, kdy se spekuluje o tom, že by Piráti z té vlády mohli odejít. Oni mají negativní zkušenost se svým bývalým volebním koaličním partnerem Starosty, kteří je pěkně přechytračili při kroužkování, takže určitě jim to nezapomněli. Uvidíme, jak se Piráti budou chovat, jestli se budou chtít jako mnohem více autonomizovat, ale ze slov jejího předsedy Ivana Bartoše naprosto zřejmé, že se k tomu nechystá. Součástí té výzvy je ovšem i tlak na STAN. Ti členové pirátské strany vyzývají své zástupce ve vládě, aby se pokoušeli domluvit i se STANem, svým de facto koaličním partnerem a ten, aby také zatlačil na odvolání ministra Blažka. Pane Valeši, je to reálné nebo to je přání otce myšlenky? No, je to určitě přání otce myšlenky a je otázka, nakolik to skutečně Piráti myslí vážně. Tam je skutečně schizofrenie téhle strany, kterou naznačil už Dalibor Balčínek, tam je na jedné straně, oni do té vlády šli s Pavlem Blažkem a už v té době každý věděl, že spiritus této vlády je Pavel Blažek, už byly známy mnohé kauzy, ve kterých byl podezříván a přesto Piráti do této vlády šli, aniž by museli. No, oni klidně mohli zůstat mimo tu vládu, mohli podporovat některé její kroky, ale to by zase jednak nebyly dostatečně vidět, aspoň podle svých představ a zejména, a to je právě ta schizofrenie, oni přišli o obrovské množství poslaneckých křesel, myslím 18, a tím pádem obrovské množství hladových krků, kromě těch poslanců ještě různí asistenti a tak dále. A oni potřebovali, vedení strany potřebovalo, aby se udrželo,
moci, tak je potřeba dostat do státní správy, jako náměstky, ředitele kabinetů a tak dále, tak dále. Čili Piráti jsou paradoxně tou nejprovládnější stranou, protože až čtvrtina z 1200 Pirátů deklarovala, že je nějakým způsobem placena státem, a tudíž oni nemají zájem z té vlády odejít, byť by se jim to třeba strategicky mohlo vyplatit. Jo? Mohli by se stát tou nebabišovskou alternativou. A tak to zkoušejí aspoň býti alternativou v rámci vlády a zdá se, že aspoň část voličů to slyší, protože Piráti jsou jednou vlastně jedinou stranou, které neklesají výrazně v poslední době preference. To znamená, že někteří voliči zklamaní politikou zejména koalice Spolu tak dávají přednost před volbou SPD nebo Babiše, nebo předtím nevolit právě podporu Pirátů. Čili já bych to nebral vážně, ale Piráti tak trochu okopávají té vládě kotníky, aniž by samozřejmě vůbec na vteřinu mysleli vážně, že by z té vlády měli odejít. Tato vláda nestojí na Pirátech, ale tato vláda stojí a padá s Pavlem Blažkem. Dalibore, jak podle tebe zareaguje Petr Fiala nebo Pavel Blažek? A zkusím jednu hypotetickou otázku, i vzhledem k tomu, co říkal pan Valeš. Co by se stalo, kdyby Petr Fiala řekl, dobře, okopávání kotníků bylo dost, tak můžete jít? Tak já bych chtěl nejdříve říct, že plně souhlasím s tím, co řekl tady Lukáš Valeš, který to rozvedl. V podstatě Piráti nemohou odejít z vlády aspoň v nejbližším roce. To není styl Petra Fialy. Petr Fiala nechce vyvolávat žádné konflikty, nebude dávat prohlášení tohoto typu. On, a to jsme viděli od té doby, co se ujal premiérského křesla, tak jedná zákulisně, neventiluje své názory, některé kontroverzní třeba pohledy veřejně, takže něco takového si vůbec nedovedu představit. Spíš by to dělal některý z jiných politiků ODS, na to si Petr Fiala určitě někoho najde, nebo určitě už někoho takového má, protože ta potřeba zlého muže uvnitř ODS zaznívá tady několik měsíců. A může to být Jan Zahradil, může to být Marek Benda, určitě to nebude Petr Fiala.